Ze producentské centrum převzatých pořadů Praha uvádí 11. část amerického televizního seriálu Sever a Jih. Podle románu Hrají. V českém znění Pavel Soukup, Svatopluk Skopal, Petr Kostka, Eva Hudečková, Jana Mařasová, Nela Boudová, Zdeněk Mahdal, David Prachař, Antonín Navrátil, Viola Zinková, Jiří Pomeje, Jana Altmanová, Luboš Bíža, Jan Sedliský, Marek Pavlovský, Radek Vaculík, Jindřich Hinke, Bohdan Tůma, Ladislav Županič a další. Výprava, kamera, vedoucí výroby, produkce, námět, scénář, režie. Charleston v Jižní Karolíně 6. listopadu 1860. Nejvíc by mi slušilo, kdybych po ulici chodila jen takhle. Ashton, dozvěděla jsem se báječnou zprávu. Oh, promiň, prosím tě. Jsi tak směšná. Děláš, jako by se lidi rodili v šatech. Ashton, dostala jsem vzkaz od Billyho. Je tady, už přijel, před 3 dny. A neobtěžoval se ohlásit dřív? To je hrdina. Má proto jistě své důvody. Ale na tom nesejde. Hlavní je, že nastoupil ve Fort Moultrie a odpoledne přijede do Charlestonu. Vážně? To je skvělé. A má to jednu vadu. Vadu jakou? Víš, nestačila jsem Jamese připravit na Billyho přítomnost. Oh, nelám si hlavu, my se sejdeme venku. James se nedoví, že je tady. Ovšem, že by ho taky ráda viděla, ale mám jednu z těch svých schůzek. A pak vy dvě hrdličky budete určitě radši sami. Tak Billyho ode mě hezky pozdravuj, ano? Ano, budu. Na příští návštěvu Jamese připravím. Ale dám ti radu, sestřičko. Buďte v ulicích města velice opatrní. Oba dva. Dneska jsou volby a zdejší lidé budou šílet. Zvlášť když blbí severani posadí do Bílého domu toho tupce. Ashton. Ah, promiň, ale já mezi blbí severany přece nepočítám Billyho. Já vím, Ashton. Děkuji ti. Budeme opatrní. Unie je mrtvá! Unie je mrtvá! Unie je mrtvá!
jihu, samostatný stát! Jih, jihu, samostatný stát! Stáhněte na sever, kam patříte. Red. Chyběl jsi mi. Psal jsem Charlesovi dávno, ale odpověď jsem nedostal, jestli odepsal. Charles byl jistě rád, když se dověděl, že ti bude svědčit na svatbě. Pokud mě už nepokládá za svého nepřítele. Jste přátelé byli. Nic jiného. Já vím. I kdyby se rozhodl jít na jich bojovat. To by mě ovšem velice mrzelo. Velice. Vzpomněla jsi na Oriho, že? Já ho mám ráda, Billy. A opravdu mu nechci ublížit. Před odchodem jsem řekla spoustu věcí, které bych teď ráda vzala zpátky, kdyby to šlo. Takže budeme čekat na jeho svolení. Ne. Jen doufám, že nám požehná. Pro mě má rodina znamená tolik, co pro tebe vaše. Já vím. A pro Oriho ještě víc, než si dovedeš představit. Nemůžeme čekat, až si tvůj bratr uspořádá život. Musíme se postarat o svůj. Koukej, nevím, kdy mě přiloží, ale ujišťuj tě, že jakmile se to dovím, budu chtít, abychom se vzali. Tak proč se rozčiluješ? Já tě miluju, Brett, ale čekáme moc dlouho. Zvony ze svatého Michaela. Ohlásí výsledky voleb. Rád bych se šel podívat. Nebudeš se bát vyjít ven se severanským důstojníkem? Ani náhodou. Jsem pyšná. Tak jdeme. To je píseň francouzské revoluce. A tohle je americká revoluce 1860. Střílejí z děl. Ano, to vzdávají čest kareti z Citadely. Promiňte. Tváří se přátelsky. Promiňte. Drž se u mě. Severané. Stoupni si za mě. Nepřibližuj se. Mezi lidma si nedovolíš vystřelit. Neprovokuj. Mě nezastrašíte, v životě jsem se nevyhýbal. Ty! Hoji! Poběž, Brett! Zpátky! Za nima! Rychle! Dělejte! Thank you.
věřím, že by si něco začali. Přece si nebudou ti popudit jižní státy. Ale my na jihu máme taky svoji hrdost. Ovšem, a proto se to musí řešit hned. Brett si šla lehnout. Spíš ji vystrašili, než ublížili. V takovém stavu jsem ji ještě neviděla. No, třeba jí to poučí. Ukazovat se s důstojníkem ze severu. Vždyť si o to koledovala. Plně s tebou souhlasím. Ale teď mi vyprávěj o tom vašem zvláštním výboru. Je to hotová věc, odtržení. Vrcholí práce mnoha let. Nejde jen o Jižní Karolínu. Představ si to. Jde s námi další 6 států. Svoboda, nová vláda. A já budu v čele. Takže s tebe se stane... Jamesy, rozbrindáš mé šampaňské, je moc drahé. Co na tom? Brzy se v něm budeš moct koupit. Paní Ashton, nějaký pán na vás čeká v hale. Kdo je to, Rexy? To nevím, madam. Chce s vámi mluvit o nějaké práci. No už jdu. To bude asi manžel mé švadleny. Jsem zpátky za malou chviličku. Musíš mi vylíčit všechno, co se stalo. Řekla jsem vám, přijďte zítra. Chci svoje prachy. Zastracený čas. Manžel je doma, zítra vám je dám. Nemůžu za to, že páchnul. Měl bouchačku. Mohl někoho oddělat. Mládenci ale chtějí prachy. Neumíte člověka ani zabít a peníze chcete? Ano. $20. Ve zlatě. Člověk musí být opatrný. Díky, madam. Ashton, kdo to byl? Nic důležitého. Svět je teď plný vyděračů. Jede, odnes věci pana Hazarda do jeho pokoje. Ať se mi Remis připraví postel. Proč jsi předem nenapsal? Abys mě neodmítl. Já vím, dlouho jsem se neozval, ale máme spoustu práce se sklizní a pak ty politické zmatky. Ano. Když jsem vystupoval v Charlestonu, vzpomněl jsem si na Mexiko. Tam nás tehdy víc vítali. Jak je tam u vás? Zlé jako tady. Jsou lidi na severu, co čekají, až se Jižní Karolína odtrhne, aby mohli válčit. Ale kvůli válce jsem nepřijel. Proč tedy? Zachránit naše přátelství. Georgi. Vyslechni mě, Ori. Chtěl jsem se ti omluvit písemně, ale nepokládal jsem to za vhodné. Přijel jsem to udělat osobně. Omlouvám se. Nedopustme, aby fanatici, jako moje sestra, nebo ti vaši, zničili naše vztahy. Nevíš, co je s Virgilií? Ne. Nestýkáme se.
Nechme ji stranou. Její věc je mi cizí. Rozčiluje mě. Mě taky. Zahanbil jsi mě, Georgi. Díky, že jsi přijel. Já se taky omlouvám. A chyběl jsi mi, George. To je úžasné, George. Blahopřeju. Díky. Z tebe bude vynikající tak. V březnu, když se nic nestane. Co by se stalo? Doufám, že ne. Konstance je báječná žena. Za to s mým bratrem Stanleym a jeho ženou Isabel, abych měl svatou trpělivost. Škoda řečí, bavme se o tobě. Ještě si mi nic neřekl. Není co. Co je s Medlin? Vídáš ji někdy? Medlin se hodně změnila, Georgi. Chová se ke mně cize. Často prýstůně. Známí ji neviděli měsíce. Promiň, neměl jsem se ptát. S tím se nedá nic dělat. Jen změnit téma. Hory. Probrali jsme celé rodiny. Ale co bude třeba s Billym a Brett? Co by bylo? Chtějí mít svatbu tady. V Montrealu. Je to moudrý? Ve válečné době? Co pak nevíš, čemu by museli tady čelit? Samozřejmě, že vím. A oni taky. Ale jsou mladí. Milují se. Uvaž to. Sám víš, jaké to je, když si nemůžeš vzít toho, koho miluješ. Ano, vím. Tak, dobře. I když mám pořád pochybnosti. Přesto požehnám tomu, aby se Brett s Billym vzali. Skvěle. Pojeďme spolu do Charlestonu. A pověsme jim to společně. Opravdu? Vážně souhlasíš? Děkuji. Promiňte, že mi to trvalo tak dlouho. Oh, Ory. Na některý lidi děkuji. Se zkrátka musí pomalu. Díky za pomoc. Mě tak mrzelo, že jsme se pohádali. To všechno už je pryč. Až tohle povím, Ashton. No. Kde pak vlastně je? Odešla za Jamesem. Sledovat manžela, jak intrikuje se separatisty. Ory. Omlouvám se, nechci kazit náladu. Nás tohle nerozhází. Rozhodně ne. Připijeme si, ne? Abyste byli šťastní. Díky. Tak na to. Míde? Hazarde, jdu od majora Andersona. V pevnosti je vyhlášená pohotovost. Cože? Čekají násilnosti, oznámili odtržení? To byste měl vědět, pane, z tebe z pochyby také, Jean. Poručíku, to je můj nastávající švagr, pan Ory Main. Má snoubenka slečna Brett Mainová a můj bratr George Hazard. Máte se okamžitě vrátit do pevnosti. Má přece dovolenou. Ty byly všechny zrušeny. Čekám na vás venku. Poručíku? Kdy se zase uvidíme? To nevím. Nevím.
Vili. Dávej na sebe pozor. Zbrojem. Je to tady. Odtržení. Georgie, chceš se podívat, jak jich oslavuje svůj pohřeb? Počkej, půjdu taky. Může to být nebezpečné. Na to mám právo, Ori. Je to i moje země. Své sestře Ashton. Bude si brát Billyho. Tyhle dvě věci se nedají oslavovat zároveň. K čertu z vaší unii! A k čertu i s tvým sňatkem! A s tebou! Vy nevíte, co děláte. Sami sobě. Svým dětem. Nám všem. Madame Hantunová. Forbesy si opilí jako čuně. Ještě ne, ale ožeru se. Poslouchej, Billy a Brett se budou brát. Ori jim dal souhlas. Kdy bude svatba? To přesně nevím, ale otázka zní, co s tím provedeme. Koukej, pojď do postele a tam to probereme, ano. No tak podívej taho. Nebyla tu Ashton? Ano, a odešla. Líbí se vám naše oslavy, pane Hazarde? Zapomínáte na to, že my jsme za Unii bojovali, zatímco vy ji rozbíjíte. Vyhlásili jsme před světem svobodu. A budeme ji taky bránit. Žádná cizí mocnost tady nesmí mít základny. To počítá je federální síly, takže pevnost se nám musí neprodleně vzdát.
Naši zmocněnci to vyřídí, než prezident Buchanan odejde z úřadu. A když na to prezident nepřistoupí? My se ho ani ptát nebudeme. Být vámi, pane, držel bych v Charlestonu ústa. Vaše severská řeč působí jako rozbušek. Dívej se, co tomu říkáš. Až se s Billym vezmete, vyrazí na něm hazardovská větev. Jestli se kdy vezmeme. Ory souhlasil už před 2 měsíci. A já Billy ho neviděla ani o Vánocích. Tvůj bratr říká, že Billyho posádka se přesunula z Fort Moultrie do Fort Sumteru. Zřejmě se přesunuli tajně. Ale předtím zničili ve Fort Moultrie všechny dělové lafety a tím rozuřili občany Charlestonu. Proto je chtěli nechat vyhladovět. Třeba jim dovolí opustit přístav a odplout na sever. Podle Oryho, Billyho velitel major Anderson, bude pevnost hájit do posledního dechu. Přitom na ně míří všechna děla v Charlestonu. Brett, nestrácej víru. Prezident Davis válku nechce. Rád by udržel alespoň konfederaci. Třeba se to podaří. Snažím se věřit. Vzdala jsem se ale naděje, že si Billyho někdy vezmu. Jen se modlím, aby ho poslali na bezpečné místo. I když to bude daleko ode mě. Dělám si starosti také o našeho Charlese. Texas se teď odtrhl. Co bude? Zůstane lojální Unii, nebo ho krev zavolá zase zpátky domů? Tábor Cooper v Texasu téhož dne. Důstojníci a vojáci z Ohia, připravte se k odjezdu. Za 10 minut nasedáme. Jak to mohlo dojít tak daleko? Čertví. Vedu vojsko Unie do Mexického zálivu. Najednou stojíme proti sobě, protože tak rozhodli politikové. Ale já se nepřidám k nikomu. Zůstanu tady. Je to odporný. Bojovali jsme spolu. Společně jsme prolévali krev. Byli jsme jako bratři. A teď máš být můj nepřítel. To teda ne. Dej na sebe pozor. Ty taky. Nebo ti zvalkuju kůži. Vyprovodím tě. Ne, drž se zpátky. Půlka vojáků myslí, že druzí jsou schopni všeho. Seržante, nezapomenu, že jste mi zachránil skalp, když ho chtěli Komančové. Díky. Svět se mění. Čest ne. Smůla, co? Teď bych jim váš skalp klidně dopřál. To mě opravdu mrzí. Kdo tady zůstává, není hoden nosit uniformu. Cože to? Říkal jste něco? Jo, říkal. Když zůstanete,
jste zbabělej zrádce. No tak na to, na to nemá právo. A co se ty? Nejsem pro nikoho zrádce, slezte dolů. S radostí. Nestřílejte, nikdo nestříle. Vemte si ho a vypadněte. Zabiju každýho, kdo řekne, že jsem zrádce. No, vypadněte odsud! Odjezd! Ať už jste pryč! Pošť! Co to píšete, pane? Svou rezignaci. Nezbyl tu žádný důstojník, kterýmu bych to odevzdal. Tak to nechám tady. Jedu domů. Proč jste se k tomu najednou rozhodnul? Ani nevím. Moc o tom nebádám. Jsem obyčejný kavalerista. Filozofů má jich až příliš. Možná bude potřebovat mě. Února 1861. Odcházím z armády Spojených států. Charles Maine. Pevnost Sumter. Pane? Poručíku? Jsou depeše pro generála Scotta, doručte mu je. Do Washingtonu? Nejste rád, že se dostanete z ostrova? Nerad bych utíkal před akcemi nepřítele. Pokud by k ním došlo, my je nevyvoláme. Nechci vstoupit do historie jako muž, který vystřelil první. Pane? Ale rozhodně radím generálu Scottovi, aby přitáhl přinejmenším z 20 000 muži, jinak nepronikne do přístavu na tož do této pevnosti. Tato informace je u těch tajných materiálů. Hned vyrazím. Kéž byste mohl. Nejdřív musí kapitán Hart získat povolení od guvernéra. Rozumím. Když je obdrží, vyrazíte zítra po setmění. Všechno si zbalte. Sem se nevrátíte. Pane? Pane? Jste převelen do Washingtonu. Natrvalo. Ale pane, mám zrovna před svatbou. S Jižankou. To je nám ovšem známo, poručíku. Kde žije? Stihl byste to? Nepříliš daleko, kdybych jí mohl poslat vzkaz. Hart by ho mohl doručit. Napište to. Znamená to, že se smím oženit? Do zítra máte dovolenou. Co budete dělat mezi tím, je vaše věc. Zítra večer v 9 budete ve vlaku směr sever. Svobodný nebo ženatý? Rozkaz. Pane majore. S velkým potěšením střelím Billyho Hazarda mezi oči. Tak to ti věřím, Forbesi. Máš ty pistole? Jistě. Pozor při nabíjení. Do jedné z nich nedávej zbytečně moc prachu. Presně. Naliju vám ještě. Děkuji vám, pane.
kolik hodin je svatba Týmejnovic holky? V poledne, říkala Ashton. Věděli, proč nás nepozvali. Jižanka a bere si takovýho šmejda. To nevadí. Brzy tomu šmejdovi půjde na funus. Ashton nám pošle vzkaz, až se doví, kterým vlakem odjíždějí. Pojedeme jim naproti. Dobrá. A potom bude zase oseveřena míň. Teď, pánové, máme ještě spoustu času. Co Bůh jednou spojil, člověk nerozlučuj. Mám tě rád, Brett. Děkuju, otče. Rádo se stalo. Hodně štěstí, Brett. Upřímně. Charles, jsi nejlepší svatební dar. Přijel jsi z Texasu? Bohu dík ne. Hodně štěstí, ženáči. Díky. Ráda bych, aby to spojilo obě naše rodiny dohromady. Za každé doby. Já taky. Billy, blahopřeju. Škoda, že tu v tak velký den není George. Je s tebe krásná nevěsta. To ty šaty. Mě taky před mnoha lety slušely. A málem mi puklo srdce, když ještě chtěla nové. To nevadí. Aspoň si je teď mohla dát mě. Miláčku! Jsem šťastná, že jsi nás taky pozvala. Zvlášť po tom, jak jsem se zachovala v Charlestonu. Neměla jsi pravdu, Ashton. Vůbec ne. Víš, Brett, asi jsem dostala horečku z těch oslav. Ale my s Jamesem trváme na tom, že s tebou taky sjedeme na zastávku. Děkuju, Ashton, ale nestrácejte čas. Nepřemlouvej mě. Musíme tě ještě obejmout. Kterým vlakem jedete? Půl pátý, pane Forbesi. Běžím rovnou od paní Ashton. Tak mi to řekla. Řekla, vlak odjíždí v půl pátý. Výborně, Clarence. Teď si běž vzít trochu pálenky. Díky, pane. Zasloužíš si. Děkuju. V půl pátý, abychom vyrazili. Ať nezmeškáme. Zovte vás, hoši. Sloužíte naší věci. Oslaďte Mainovým jejich lásku k severanům. Medlin? Co pak tu děláš, drahá? Posloucháš? Špehuješ? Nechtěla jsem vážně, Justine. Že jsem se přeslechla. Neposlal bys Forbesa, aby někoho zabil, že ne? Medlin, jsi chorá. Běž do svého pokoje a vem si svůj lék. Ne. Říkám, běž do pokoje. Ne, teď musím jít pryč. Teď nepůjdeš nikam. Nech mě. Neopustíš dům. Pane Justine. Co tu šumíte? Do kuchyně, nebo vás stáhnu kůži? Pomoc! Rychle!
pasmo! Jej! Uvidíme se na zastávce. Tak zatím, Ashton. Hodně štěstí, miláčku. Přijeď se někdy podívat do Washingtonu. Do Washingtonu? Já, do Washingtonu. S Bohem. Mějte se dobře. Dobře? Jedem, Homre. Naschledanou. Hodně štěstí. Na novomanžele Hazardovi. Skládáme vám poklonu, madam. To je můj přítel Preston Smith. A vy, pane, budete zřejmě ženich. Poručík Hazard. Jsem Forbes Lamott. My dva se prozatím neznáme. Proti tomu s vaší paní jsem už měl tu čest před vámi. Poručíku, měli bychom jet. Nebo zmeškáme vlak. Nepojedeš nikam, chlape, dokud to nedovolím. Homre, jedem. Jen malej pohyb. A po cestě poteče krev. Vy jste se zbláznil. Klidně přiznávám. Stále k vám cítím slabost. I když jste jen charlestonská děvka. Mizero jeden! Sesedněte! Dolů! Taky jsi slyšel, jak si troufá. Jak je drzej dobytek ze severu. Slezte. To víš, že jsem to slyšel. Jak chcete. Žádám satisfakci. Billy, ne. Na to tady čekali. V tom případě jim rád posloužím. Byli, prosím, ne. Ty černá opice, sekundant stojí tamhle.
Připravení? Otočte se, udělejte 10 kroků. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Billy, stát! Co to chcete? Do toho vám nic není! Mít smůlu. Billy. Dali ti do ní málo prachu. Cože? Kulka by k němu ani nedoletěla. Madeline přijela na Montreal. Všechno bylo naplánované. Děkuji ti, Charlesy. Především vás odvezeme na vlak. A umře? Dřív než Preston Smith vzbouří okolí. Ashton, pořád nechápu, proč jsme jeli na půl cesty do Kolumbie. Chtěli jsme se jet rozloučit s Brad. Přestaň mě unavovat, Jamesy. Neměla jsem nejmenší chuť čekat na té zapadlé zastávce. Protože jsi myslela, že tam byli s Brad, nikdy nedojedou. Oh, nechápu, co myslíš. Jsem hrozně rád, že tě zklamu. Billy a Brad v pořádku odjeli, přestože jste se jim v tom snažili zabránit. Tak okamžik, Ori, co to znamená? Právě to chci slyšet od vaší ženy. To bolí. Ori, ty se tváříš jako samotný bůh pomsty. Byl to tvůj nápad, viď? Na oko počestný způsob, jak by Forbes zabil Billyho. Já nevím, o čem tu mluvíš. Ashton, tentokrát se nevykloutíš. Proč mě tak děsíš, až maminka uslyší, jaký na mě jsi? Tak už dost, přestaň! Madeline slyšela, že si Forbesovi vzkázala, kterým vlakem pojedou. Nebudu se obhajovat proti výmyslům toho šíleného blázna. Přestaň už, nebo tě namlátím, Ashton! Je zbytečný se obhajovat, protože ses spikla s Forbesem. Od koho to máš? Od Forbese? Forbes, ten už nikomu nic neřekne. Je hotovej, Ashton. Mrtvej, díky tobě. Cože? Tvoje a ty tvý pakáže ze severu! Škoda, že to nevyšlo, protože si všichni zaslouží chcípnout! Ashton, vypadni odtud! Svýho manžela si vem s sebou! A víckrát se v naší rodině neukazuj! S radostí. Pamatuj si ale jedno. Manžel se stal členem nový vlády a bude umět zatočit se zráci jako si ty!
Nevím, co to sní. Já ano. Takoví jsou dnes všichni. Špatná sadba plodí zlé plody. Tady se uzdravíš. Budem se o tebe starat. K němu se nikdy nevrátíš. Ne, nevrátím. Cítím se tak slabá. Medlin, co jsi užívala? Musela to být droga. Na nějakou dobu se ti určitě přitíží. Ale budu tu pořád u tebe. S tebou vydržím všechno. Zatím nesesedejte. Co chcete? Chci svou ženu. Ale vy mi stojíte v cestě. Varuju vás. A co vy smíte? Vy se ptáte? Po tom, co Severan zabil mýho přítele? Jo, zabil. Jenže předtím jste ho vy přepadli. Zůstaňte, kde jste. Vy pojďte, Justine. Pan Orisi s vámi chce promluvit. Poskytl jsem jí v Montreal útočiště. Útočiště? Před vlastním mužem? Před špatným mužem. Byl jste jí, zavíral, cpal drogami, jednal jste s ní hůř než se zvířetem nebo s posledním otrokem. Tak poslouchejte, Mayne. Ne, vy poslouchejte. Abyste jí dostal zpátky, musel byste mě nejdřív zabít. Jestli ještě jednou vkročíte na můj pozemek, jako byste se pokusil o únos, pak bych musel střílet. Co Justin udělá? Nic, jestli chce žít. Věř mi, jsi tu v bezpečí. Požádáš o rozvod. Z důvodu fyzického týrání. A pak se vezmeme. Skoro tomu věřím. Věř, protože tě miluju. Thank you.
Washington, 4. března 1861. Ve vašich rukou, mí nespokojení spoluobčané, nikoli v mých, je rozhodnutí o občanské válce. Vláda na vás nezaútočí. Konflikt nevznikne, jestliže vy sami se nestanete agresory. A nebe vám nepožehná, jestliže pošlapete ústavní právo. Považujte ústavu za svatou věc. Respektujte ji. Braňte ji a hajte ji. Jsem poctěn, že jste přijal mou radu a z nástupní řeči vyněl pasáž o navrácení federálních pevností, pane prezidente. Měl jste pravdu, pane Sjurde. Nechci ztratit sympatie jižních unionistů. Bez nich by nebyl mír. Jste si jistý, že jihu nemůžeme nabídnout více výsad? Vždyť mají zákon na stíhání uprchlých otroků. A slíbil jsem, že se nebudu vměšovat do záležitostí států, kde otroctví ještě existuje. Mohou snad chtít víc? Chápou výrok o nešíření otroctví do dalších států jako ekonomickou výhrůžku, obávají se, aby to neomezlo rozvoj jihu. A já myslím, že je čas, abych taky přistoupil na kompromis. Chci být prezidentem celých Spojených států. Jsem ráda, že jsme šli sem a ne poslouchat jeho řeč do kapitolu. Já tak. Vidíme ho zblízka. Na mě udělal ohromný dojem. To myslíš vážně? Ten chlap je neschopný. Jeffersonu Davisovi nesahá ani po kolena. Ovšem, to je naše výhoda. Říkal jsi, že je to výhoda. Proč je to výhoda? Ani sever, ani jih nejsou připraveny na válku, přesto si vyhrožují. A válka se postupně rozhoří. Žádná strana neumí pořádně bojovat. Čím bude delší, tím líp pro ty, kteří slouží jenom sobě. Ty počítáš s blokádou jižních přístavů? Přesně tak. Naučil jsem se, že ve válce se peníze vydělávají nejsnadněji. Co když blokádě nedojde? Madam, hovoříte s géniem přes strategii. Blokáda jižních přístavů je nevyhnutelná. Na své investici zbohatneš víc než tvůj zesnulý manžel. Někdy si říkám, že miluješ víc jeho peníze než mě. Ovšem, že je miluju. Ale nevidím důvod, proč by se mé city nerozšířily i na tebe. Já vím, že mě miluješ. Dovedu ještě rozeznat hrabivost od vášně. Moje drahá Burdetto. Kdybys neinvestovala do mé lodi ty, tak bych spal s tou, která by to udělala. Ty jsi ale takovej netvor. Nevím, jestli je rozumné cestovat s tebou na jih. Kdybych snad svlékl uniformu, nebylo by rozumné tam cestovat s penězi tvého manžela. Ale uklidni se. Mám na jihu známé. Budou jistě rádi, že mě zase jednou uvidí. Já ne, přátelé. Ti budou zírat.
Je tu jen otázka času, kdy George povolají. Slyšela jsem, že Lincoln chce hlavně důstojníky z West Pointu. Nevypadá to, že by se George těšil. To já ano. Ty doufám taky. George je blázen, když nechce na válce vydělat. Říká, že by si připadal jako šmelinář. Ostatním na tom nezáleží. Daleko důležitější je získat nějaké peníze a ujmout se řízení železáren. Jakmile George nastoupí do armády, přebíráš vedení podniku. Uvidíme, jak dopadne tvůj bratr. A ta irská děvka. Buď opatrná. Neboj se. Je hrozné, že musím odcházet tak brzy. Zvláště teď. Co se dá dělat? Podle vládních nařízení musí podnik pracovat naplno. No jo, jakoby Hazardovy železárny byly jediným výrobcem děl, moždířů a šrapnelů na celém severu. Škoda, že Lincolnův proslov nic nevyřešil. Jeden proslov nic nevytrhne. Co nastoupil do úřadu, je válka blíž než jindy. Poslouchej, kdyby něco, dej mi vědět, okamžitě. Doktor McLean to čeká každým dnem. Radši se starej o železárny. Já to zvládnu. Tak pa. Dobrý jítro. Naschledanou. Raymonde, ať vám někdo pomůže. Musíme dopravit slečnu Virgílii do pokoje. Ne. Ať si jde do hotelu. Nebo do nemocnice. Hlavně ať jde k čertu. Tady nemůže zůstat. Stanley, myslíš si, že by přišla sem, kdyby měla jinou možnost? Tohle si zodpovíš, Constance. Nebereš v úvahu to, co provedla, a chceš ji zpátky. A bez ohledu na nás. I bez ohledu na vůli George. Na George právě myslím. Ta ubohá troska je sama sobě největším nepřítelem a já bych se jednou nechtěla dívat na to, aby si George snad vyčítal, že jí nepomohl. To byla ukázka irského věšteckého talentu. My nedovolíme, aby Izabel. Se... Přestaň, je i moje sestra. V domě ale zůstane na tvou vlastní odpovědnost. Copak je ti, Ori? Za celý den se nepromluvil. Musím na čas odjet. Ale mluvil jsem s Charlesem. Chystá se do armády. Zůstane, než se vrátím. Aby mě chránil před Justinem? Já mu nevěřím. Ale když tu bude Charles, nic nepodnikne. Kam pojedeš?
Georgeovi, musím se s ním vyrovnat. Teď? Když vypukne válka, Pensylvánie bude nepřátelské území. Ano, já vím. Ale nová vláda nařídila vyrábět válečný materiál a George sem neinvestoval, abychom pracovali proti němu. Chápu, chceš George vyplatit. Jenomže kde vezmeš peníze? Půjčil jsem si na dům. Cože? Matka souhlasila. Vyplatit George je věcí rodinné cti. Jižanské cti. A tvé cti. Za to tě miluju. My Jižani máme pořád svou čest. A nikdo nám ji nevezme. Tak tohle je $500,000. V tak ubohém kufříku. Právě. Čím nenápadnější, tím lepší. Ori, ten výlet je nebezpečný. Co kdybych tam jel já a ty bys tu zůstal s Medlin? Ne. Dlužím Georgeovi víc než peníze. Musím to splatit sám. Máš ještě jiný důvod? Chci ho vidět. Možná to bude naposledy. Dělostřelecká baterie Konfederace Charlestonský přístav 12. dubna 1861. Namířit! Pevnost Sumter 12. dubna 1861. A zamířená. Připravit palbě. Pozor, denní rozkaz. 12. dubna 1861 ve 4 hodiny a 30 minut byla pevnost Spojených států amerických Fort Sumter napadena těžkou dělostřeleckou palbou armády Spojených států Konfederace. Unie byla napadena, a to bez důvodu. Jich nás tím zavlekl do války. Nechť Bůh chrání a zachová Spojené státy americké. Amen. Neobávejte se ničeho. To jenom vykolejil nákladní vlak. Trať se uvolňuje a brzy budeme pokračovat v cestě. A co Beauregard? Ten Severany z Fort Sumter určitě vypráská. Nebude to žádná hračka. Beauregard je dobrý generál, ale Anderson je paličák. Sumter padl! Sumter padl! Sumter padl! Nemáte radost? Sympatizujete se Severem? Můj upřímný soucit patří jihu, pane. Lincoln označil jich za zbouřence. Volá do zbraně 75 tisíc dobrovolníků na dobu 3 měsíců. Tohle je naučí. Ať je republika. Napráskáme jižanským psům.
Promiňte, omlouvám se. Jak jste to řekl? Rád bych prošel, jdu na vlak. A vydá. Máme tu gentlemana z jihu. Co máš? Radím vám. Nechte mě projít. Zpátky. Promiňte. My s manželem jsme taky z Jižní Karolíny. Tohle bylo pro něj. To je důkaz, že podporujeme Unii. Kupte si opravdovou tam, kam jedete. Děkuji, madam. Vážně je třeba se takhle maskovat? Jen ji noste. Pro svou vlastní bezpečnost. Děkuji. Spohem. Jižanský zrádce! Lehigh Station, Pennsylvania. Nechápu, jak ses k nám dostal, ale jsem rád, že jsi přijel. Vidíme tě oba rádi. Díky, Constance. Musíme všechno probrat, hm? Zatím začněte beze mě. Jste hned zpátky. Dostali jsme tvůj dopis o Medlin. Neumíš si představit, jak nás potěšilo, že jste konečně spolu. Nevěřil jsem, že se dočkám, je to zázrak. Virgilie? Je zas doma? Ano. A je doslova na dně. Constance neměla to srdce jí vyhodit. A tohle je naše nejlepší novinka. No ne. Ty jsi krásná. Ahoj, princezno. Jste na ní pyšní, co? George píchou div nepraskl, když se narodila. Každý muž z Lehigh Station dostal doutník, dokonce i malý Tadeášek Hunter, i když je mu teprve půl roku. Jak se jmenuje? Hope. Nech si ty hloupý otázky, Eggy. Rychle utíkej do Murphyho hospody a vyřiď, co jsem ti řekla. Ano, paní. A vrať se brzy. Proto jsi riskoval život? Kvůli penězům? Jsou přece tvoje. Patří tobě, ne cizí vládě. Neinvestoval jsi, aby ti to skonfiskovali. Dělal jsi to kvůli mně. Nemám slov, tohle jsem nečekal. V tvým případě jsem to měl čekat. Mezi lidmi se asi vytrácí slušnost. Jsi zkrátka blázen, ale máš taky štěstí. Přišli si pro vás! Já pro ně poslala! Pro boha, proč? Protože je zrádce! Jižan a zrádce, takový jako on, zabili mi ho Grady! Grady ho zabili cizí lidi! Na to nezejde! Přestaň, Virginie! Doufám, že vás zabijou! Spravedlnost musí zvítězit! Doufám, že vás zabijou! Chceme zrádce! V 11 hodin jede na východ nákladní vlak. Bylo by to lepší. Odjedu. Nechci ohrozit rodinu. To už zařídila Virgilie. Vyklouznu zadem. Neukvapuj se, určitě hlídají i zadní vchod. Nech to na mě. Běžte do svých pokojů a nevycházejte, prosím vás.
Vyzna se v bitvě. Pojď se mnou. No tak pojďte, v armádě vždycky platí. Kdo vydá rozkaz, vede do útoku. Dejte nám ho, Hezrde, je to Jižan! Ten člověk není zrádce. Sloužili jsme spolu ve West Pointu. Bojoval jako já pod generálem Scottem v Mexiku. Znám většinu z vás. Jste mý sousedé. Ale kdo zaútočí na mého přítele, ten taky zemře. Schovejte zbraň! Slyšíte mě? Ať ho vydá. Vemte si ho sám. Nenechám se zabít. Ještě nemáme vyhráno, hlavně abys byl brzo ve vlaku. My si to s tebou vyříníme! Bůh ti opatruj. Ať se znovu sejdeme. Musíme doufat. Já tomu věřím. Buď opatrný. To již. Radši odejdu, než se George vrátí. K tomu incidentu nemělo dojít. To bylo naposledy. Nikdy do tohoto domu nevkročím. To neříkej. Je to víc tvůj dům než můj, Virgílie. Narodila ses tady. Provedla jsi ale velkou špatnost. Orimane je náš přítel. Měl právo cítit se tu v bezpečí. Neumím tolerovat nepřátele. I když se tváří jako přátelé. Ano, vím. A je mi tě líto. Virgílie, vím, že tě Grady jeho smrt velmi zasáhla. A dovedu si představit, jak muselo být těžké najít rovnováhu. Něco ti povím, Constance. Snažila ses. Jak ses pokoušela udržet mě v rodině. Za to ti děkuju. Ale bylo to marné. Nepatřím k ním. Neodříkej se, jsi ze stejné krve. Ne, nevím proč, ale jsem jiná. Když se podívám na bratry a na matku, tak nemůžu uvěřit, že do téhle rodiny patřím. Vůbec mě neznají. Oni se nezajímají, ani zač bojuju, hlavně, že o tom hodně žvaní. Sami by proto vůbec nic neobětovali. Nedokážou strádat pro věc ani trpět. Obávám se, že trpět budeme brzo všichni na obou dvou stranách. Už aby to bylo! Volnost se musí zrodit v krvi a ohni! Jedině to smije můj hřích. Virgílie. Ano, zahřešila jsem. Ne tím, že jsem milovala černocha. To je můj hřích v očích světa. Ale, Constance,
Víš, čím jsem vážně zařešila? Že láska, má láska ke Gradymu ho zničila. A to si nikdy neodpustím. Nejsi zdravá, kam chceš jít? Do Washingtonu, kde sídlí moc. Kde jsou lidé odaní mé věci. Muži odhodlaní bojovat a trestat. Trestat má právo jenom Bůh. Mé oči viděly slavný příchod, páně. Jak budeš žít? To je má věc. S Bohem, Constance. Chci věřit, že to jsou tvé věci. Vem si je a odejdi. Co bys udělal, kdyby tě armáda povolala? Už se stalo. Nabídli mi brigádního generála. Na ministerstvu války by má noha nevadila. Ale mám u sebe Medlin. Bohu dík. Snad nebudu muset odejít dřív, než se rozvede a vezmeme se. Nemůže tam zůstat sama. Ty nastoupíš ve Washingtonu a vezmeš sebou rodinu, ne? Počítají se mnou v generálním štábu. Měl bych jim odpovědět, ale pořád váhám. Stanley může řídit továrnu. Lincoln chce získat víc lidí z akademie. Davis taky. Když kdysi John Calhoun řekl, že muži z West Pointu stanou v čele armád, netušil, že je povedou proti sobě. Než se setkat takhle, to radši už nikdy. Pamatuješ si? To byla tvoje sázka, že já absolvuju West Point. Správně. Třeba přinese štěstí. Vezmeme si každý půlku. A spojíme je, až bude zase po válce. Jen abychom se dožili. Georgie, nemohli jsme udělat něco víc, aby k tomu nedošlo? To nevím. Možná jsme tu šanci prostě neviděli. A propásli. Nebo zahodili.
Proč jste nás zastavili? Jsem George Hazard, železárny. Vyrábím ta děla. Kam jedete? Do Washingtonu. Prezident Lincoln nás povolal k obraně Kapitolu. Proč jste nás zastavili? Zvláštní cestující. Ten muž plní úkol ministerstva války. Místa je dost. Vřelé díky. Ještě okamžik. Měl bys nosit opravdovou. V českém znění Pavel Soukup, Svatopluk Skopal, Miluše Šplechtová, Petr Kostka, Vladislav Beneš, Eva Hudečková, Jana Mařasová, Nela Boudová, Ilona Svobodová, Zdeněk Mahdal, David Prachař, Antonín Navrátil, Josef Velda, Květa Fialová, Jiří Štěpnička, Zuzana Skalická, Jiří Pomeje, Ladislav Županič, Jana Altmanová, Luboš Bíža, Oto Lackovič, Jiří Havel, Bohdan Tůma, Marek Pavlovský a další. České znění. Překlad Jiří Lexa, dialogy Věra Pokojová, dramaturgie Alena Fischerová, Boris Adamec, zvuk Zdeněk Zengr, asistentka režie Drahoslava Tešulová, vedoucí výroby Otakar Svoboda, režie českého znění Marie Fronková. Konec 12. části. České znění připravila Česká televize 1992.